jsem se zase po delší době dostal ven. Dneska jsem si sebou vzal sněžnice, který mám už asi 14 let zhruba. Volil jsem tenkrát, když jsem to kupoval, kompromis mezi těma klasickýma pletenýma z kůže a ze dřeva a mezi těma hodně moderníma, jako dělá třeba firma MSR. Tohle to jsou sněžnice, které se jmenují Sasquatch. Sasquatch je, kdo to neví, anglický název pro sněžného muže, speciálně tuším ve skalistých horách nebo vůbec na americkém kontinentě. Jak se jmenuje přesně ta naše firma, to bych hlal, to nevím. Dají se sehnat na internetu poměrně snadno. Tuhle je, myslím, ta první generace těch sněžnic a sketch. Teď už se dělá tuším pátá, není v tom tak velký rozdíl. Duralový rám, výplň z hypalonu, tenkrát se tomu říkal hypalon, nevím dneska. Je to prostě něco takového, jako se dělají rafty, nafukovací ta guma. Tady to má takové nity z vystužení vlastně pod patou, pod špičkou nebo pod chodidlem celým. Hliníkové mačky, tuhle je proti skluzu dozadu, dá se říct. Tady ta mačka, do které se dá, když se tady upne bota, to právě takovýto starší vázání, prostě jenom stavat na řemínky. Tři přes botu a tady to vzadu přes patu. Ono se to stahne do takové vaničky, jsou popsaný, tuto by měla být pravá, ale celkem je to jedno, akorát, že potom, když ty řemínky jsou zevnitř, tak snáš namrzají a obalují se sněhem a jdou hůř rozepnout, ale oni namrzají i zvenku, takže tam je to celkem jedno. Tady ta mačka má prostě ten účel, že když se zvedne noha, tak ona jakoby zabere, takže sněžnice po sněhu neustále jakoby kouže, nebo nezvedá se pata, prostě se zvedne noha, zabere ta mačka, zabere mačka, tak to prostě se opakuje. Ty nový saskeče, který jsem viděl, ty mají tady na těch třech místech ráčnový vázání, to znamená, prostě dáš se líp stahnout, je to z umělý hmoty, tu patu mají tuším stejnou. Mají tady navíc ještě, tuto mají trošičku jinak udělanou, tady mají proříznutou ještě otvor podobný jako tady a mají tam tu mačku prohnutou z druhé strany, takže ta mačka je vlastně takhle. Je to proti skluzu z kopce, když se jde. Jak říkám, máme vyzkoušený 14 let. Poctivě každou zimu je tahám na Šumavu. Českým lese jsem ještě neměl, což asi napravím brzo. Jsou dimenzovaný výrobcem na váhu 130 kg. Já mám 95 a když si vezmu věci na sebe, tak mám určitě něco přes metrák. Dá se v tom chodit v poměrně hlubokým sněhu, ale zase jestli si někdo myslí, že půjde do metrového sněhu a neproboří se vůbec, tak to ne, ale prostě na takový, do toho, když je třeba půlmetrový sníh, nebo když je víc sněhu, ale už je takový usedlej, utemovaný, tak tam to funguje naprosto dobře. Úseky, kdy je zmrznuto tvrdo, dají se přejít pomocí těch maček. Vidíte, že za ty léta prakticky nedoznali nějaké větší újmy, nebo téměř, já nevím, akorát jsem tady ztratil ten pravý špunc, umějí matu, dal jsem si tam korek, jinak opravdu. Chtěl bych si koupit už nový, ale zatím motivace mi jaksi schází, protože pořád fungují. A kdybych šel do sněžnic, šel bych zase do těch, jak říkám, tenkrát to byl kompromis mezi těma supermoderníma s umělý hmoty celýma, který dělá firma MSR, mi napadá, ještě i jiný firmy to vyrábí. Tohle to bylo takový, prostě, já jsem chtěl takový ty dřevěný s tou výplní, ty traperský, kožených řemínků. Nemám s nima zkušenosti, asi možná do toho taky někdy půjdu, nevím, jak to unese moji váhu, ale myslím, že viděl jsem je, že má i Gero a ten ještě něco těžší než já, takže myslím, že v tom nebude problém. Ale tyhle jste mi vyhovovaly prostě na rychlý pohyb, na to, že se to zvedá, že opravdu třeba, já nevím, obešel jsem s tím zamrzlý jezera na Šumavě po břehu, jsem s tím les nahoru, dá se s tím. Ta noha pochopitelně tam nedrží úplně tak jako třeba ve vázání, že s tím malinko se to hejbe, ale občas to chce i přitáhnout, což možná bude u té ráčny držet líp, tam to je prostě na zoubky, tady to je na tahu, na smyku vlastně těch řemínků o ty přesky, takže takhle vypadají sněžnice Sasquatch. No, tady k tomu používám trekkingový hole,
klasický, když je méně sněhu jako dneska, když je víc sněhu, používám huti na Nordic Walking, takový starší, který se dají rozložit poměrně do hastuté 1,30 m. A když je víc sněhu, chce to ještě víc. A nebo tu svoji hůl, jak nosím tu okovanou. Mně to dodává pocit jistoty, není nutný to nosit, ale mě to prostě vyhovuje, takže s těma hůlkama chodím. Mám to naskoušen, jak říkám, zhruba těch 14 let a jo, dá se s tím v pohodě dostat do míst, kde prostě by běžky asi nebyly to pravý. Takže to jsou sněžnice za skeč, ještě obutí. Já používám boty nějaký trekkingový, tuto jsou Dakoty od firmy, no, teď si nespomenu, to celkem jedno. Prostě kožený boty, nebo jakýkoliv do zimy, když jsem přemýšlel o takových těch gumových zateplených, co se nosí jakoby pracovní, šlo by to taky. Návleky samozřejmě k tomu, protože padají, ten sníh padá do těch bot a to není ono. Stáhne se to přes, tady vzadu přes patu a může se vyrazit.